Tak, jsme zpátky. Takže přátelé, stalo se, aniž bych to teda nějak plánoval, skutečně stalo se to, na co jsem upozorňoval. Sám za sebe jsem velmi rád, že jsem vám trošku, těm z vás, kteří jste tady vlastně poprvé ve vysílání, takže jsem vám mohl předat tu informaci, že prostě takhle se to občas stává. Občas ten výpadek prostě nastane. Takže skutečně jsme měli možnost si to i, jak Aleš už před chvílí říkal, natrénovat i tu méně příznivou variantu, nicméně obnovujeme znovu vysílání a vyzkoušíme si trošku tu méně příznivou variantu, kdy nám prostě nás postihne výpadek toho vysílání. Takže přátelé, jsme zpátky, už tady máme zase první diváky, už se nám to tady zase štosuje. Ti z vás, kteří tady nejste poprvé, tak víte co a jak. Dali jste si refresh obrazovky Premium klubu, tak. No a ještě chvíličku, přátelé, počkám, až se nám tady znovu naštosuje ta sledovanost, takže dejte když tak ještě chvíličku strpení a budeme pokračovat, dokončíme, už toho nemáme moc před sebou, dokončíme webinář, tak jak jsme ho bohužel přerušen. Takže, pardon, takže postupně se nám tady vrací ta sledovanost. Já můžu říct, že jsem docela rád, že se to aspoň stalo dneska. Myslím si, že kdyby se to stalo během včerejší DigiParty, tak by ten potíž, ten problém byl asi větší, protože samozřejmě tam bylo obrovské množství lidí a když už ten výpadek měl nastat, tak aspoň nastal tady, kde jsem vás na to měl i možnost předem připravit. Tak, vrací se nám tady postupně ta sledovanost. Já si myslím, že asi to nebude, už nebudeme dále čekat. Dokončíme záznam, nebo dokončíme vysílání a samozřejmě záznam pro ty, kteří nestihnou hned ten start tady toho obnoveného vysílání, tak samozřejmě se můžete podívat na záznamu, na ten jakoby dokončení dnešní situačky v tom druhém videu, v tom druhém vysílání. Takže jdeme na to, já si ještě jenom ověřím reakce z Facebooku a víceméně nic. Já si myslím, že ti z vás, kteří tady nejste poprvé, vysílání funguje. Vysílání pokračuje. Funguje, jo? No, já si myslím, že by mělo. Tak jo, jdem to dokončit, přátelé. A ti, kteří to nestihnou, tak mají možnost se podívat v záznamu. Tak, jak vidíte, tak skutečně celá ta vysílací obrazovka, kterou vám přenáším, tak skutečně jsem na ní ani nesáhl. Ještě tady je i ta moje modrá malůvka. Tak jdeme to dokončit. Přátelé, jak jsem říkal, teda skončil jsem u hodinového grafu ropy. Ty trendy, jak se tady střídají, tak jsem vlastně popsal. Říkal jsem také, že aktuálně tedy máme růstový trend, který nastartoval z poměrně docela pěkného kulatého dna. Jak už jsem říkal, na čtyřhodinovém grafu máme tam díky tomu kulatému dnu podle mého názoru poměrně slušný potenciál, aby se ta cena dostala ještě na vyšší cenové úrovně. Vidíme, že předchozí rezistence se pohybuje někde okolo 47,60, což je fůra prostoru, je to víc než dolar cenového pohybu, nějakých 140 centů cenového pohybu, kam ta ropa může ještě jít. Takže úplně bez problému ještě ten prostor tady je. Teď se teda trošku to zlato pohybuje tady v tomhletom neutrálním, jakoby v téhleté neutrální oblasti, kde trošku kolísá, protože, jak už jsem říkal, tak v téhleté oblasti vlastně kolísalo i v minulosti, takže samozřejmě ta historie se opakuje, jak to tak bývá u těchto bariér. Pokud, dejme tomu, ideálně třeba čtyřhodinová, ale asi bych čekal i na třeba jednu, dvě hodinové svíčky, které kdyby uzavřely nad tady touhletou horní růžovou čárkovanou bariérou, tak v tu chvíli pro mě ten signál, že jdeme dále nahoru. Nejbližší cenová bariéra je, dejme tomu, tady, 44,40, tam není zas tak zásadní a potom ještě výše se pohybujeme, 47,60, ta vyšší bariéra. Takže asi tak aktuální sentiment v rámci dnešního nebo tohoto týdne
optimistický. Tak, to byla ropa. A jako poslední věc, tady máme zlato. To zlato, chtěl jsem říct shodou okolností, ale ono to možná není tak úplně shoda okolností, ale je to prostě tak, že ty komodity často prostě chodí jakoby hodně spolu. Tak vidíme podobnou situaci i zde. Vidíme zde downtrend, který byl platný a uplatný není. Vidíme docela slušné dno. Úplně bych neřekl, že to bylo kulaté dno, ale rozhodně taky poměrně pěkné. Tady tenhle ten knotek dolů, tady tenhle ten pokles, tak to je dneska ráno vlastně ta japonská centrální banka, která nastartovala to zlato k dalšímu posílení. No a tím pádem ta aktuální nálada z té neutrální se překulila do té optimistické. Jak vidíme, zlato teďka zastavuje zase na jedné z těch historických bariér, ta růžová. No a zase myslím si, že ten prostor pro posílení tam je, vidím ho na těch delších grafech. Zase když uzavře jednu, dvě svíčky nebo nějaké takové návrat a opět vlastně vzhůru nad tu růžovou bariéru, tak v tu chvíli by klidně úplně tady z těchto oblastí zase nastupovat do longu. Takže asi tak celkově aktuální nálada je optimistická na zlatě. No a přátelé, tím jsme na konci. To druhé vysílání situační analýzy online už nám toho moc nezbývalo, takže asi takhle, co se týče situačky, doufám, že vás dneska zaujala. Trošku, nevím jak ty Aleši, ale já trošku mám takový dojem, že bychom klidně ještě mohli tak nějak si počkat 4 hodinky na ten FED. Ale myslím, že to spíš necháme na to, ať se na to každý podívá sám. To prostě stejně ty grafy najednou začnou střílet hlava nehlava, jak seismograf při zemětřesení. Na to se každý může podívat sám a nějaká jako relevantní analýza stejně bude až s odstupem minimálně hodin, spíš třeba možná i dnů. Takže já si myslím, přátelé, že jsme u konce. Já si ukončím sdílení obrazovky. No a přátelé, děkuju, že jste tady s náma dneska byli, že jste sledovali situační analýzu online i přes technické potíže, které nám občas prostě bohužel nastávají. Já jsem nad tím přemýšlel teďka vlastně před týdnem a velice brzy budeme mít výročí se situační analýzou online, protože bohužel si nepamatuju teda přesné datum, ale vím, že webináře situační analýzy online jsme začali vysílat v říjnu 2014. Takže se nám blíží 2 roky pravidelného vysílání situační analýzy online. Takže myslím, že za tu dobu, tak to jsem chtěl říct, za tu dobu samozřejmě při takové frekvenci, při takovém počtu těch vysílání prostě čas od času se musí ta technické závady prostě projevit. Myslím, že jsme to dneska zvládli dobře, už to nebylo poprvé. No a ti z vás, kteří nás sledují pravidelně, tak celkem myslím si, že ani moc neřešili, počkali si, mačkali F5 minutku po výpadku, našli druhé video a pustili jste to dále. Takže tak, určitě ti z vás, kteří jste tady poprvé dneska při vysílání situační analýzy online a kteří jste teda to zvládli i do té druhé části toho vysílání po tom výpadku, tak těm z vás určitě děkuju, že jste tomu dali šanci. Věřím, že situační analýza online, že vás zaujala, že se vám líbila. Samozřejmě trošku jsme to protáhli, většinou kolem 7:45 většinou končíme. Nicméně i tak věřím, že jsme vás nenudili tady s Alešem, no a věřím, že jsme vás zaujali natolik, abyste si samozřejmě zaregistrovali své členství v Premium klubu kurzu Hrajeme si na burze. Podívejte se na ochutnávková videa, která máte přímo na té úvodní stránce. No a využijte 25% slevy na členství v kurzu v Premium klubu kurzu Hrajeme si na burze. No to je všecko, přátelé. Budu se těšit zase příští týden s váma zase na virtuální shledanou, stejně tak s Alešem. A hezký večer, díky za pozornost a podívejte se na ten FED. Myslím, že to bude docela zajímavé. Aleši, ty máš nějaké poslední slovo, co bys chtěl eventuálně? No, jenom hezký večer a za zhruba 12 minut hezkou podívanou.
bude docela pěkný kolotoč, si myslím, na minutových grafech obzvlášť. Mějte se hezky a zítra to prodebatíme na Facebooku. Hezký večer a díky za pozornost.